Hezký den. V cyklu Tohle můžeš, aneb jak hacknout hemofilii, si dnes budeme povídat o cestování letadlem, přepravě léků a průchodem přes bezpečnostní kontrolu. Mým hostem je Lukáš Pulpán, specialista bezpečnostní kontroly z letiště Praha. Vítejte. Děkuji, dobrý den. Já když jsem si říkal, o čem se dnes budeme spolu bavit, tak jsem si představil hemofilika, který sebou veze do zahraničí léky, potřebuje projít přes bezpečnostní kontrolu, dostat se do letadla a možná ho napadá celá řada otázek. Kdybych vám první otázku položil takovou, která se nevztahuje úplně jenom k hemofilikům, ale řešíme ji všichni, kdo procházíme někdy bezpečnostní kontrolou na letišti, tak je to taková ta otázka toho, proč musíme se zbavit všech tekutin, proč si sebou můžeme vzít jenom 100 ml v uzavíratelné lahvičce a ještě ji dávat do nějakého průsvitného pytlíku. Přiznám se, že mi to není úplně jasné, jestli nám to objasníte, proč to tak je. Určitě rád. Ta letecká doprava se vyvíjí, vyvíjí se i bezpečnostní pravidla a ta pravidla reagují na aktuální hrozby. A právě zavedení limitů na přepravu tekutin bylo důsledkem hrozby, která nastala v roce 2006, kdy vlastně vznikl plán na útok na letadla za použití tekutých výbušnin, které měly být právě umístěny v nádobách od nápojů, od nealkoholických nápojů. Naštěstí se tento plán podařilo včas odhalit, takže k tomu útoku nedošlo. Nicméně to znamenalo zavedení právě těchto pravidel. To omezení limitu na 100 ml na jednu nádobu je právě z toho důvodu, aby se omezilo množství těch tekutin. A ten sáček je jakousi pomůckou, jak pro ty cestující, tak pro nás, pro pracovníky bezpečnostní kontroly, abychom mohli jednoduše a rychle posoudit, že se jedná skutečně o malé množství tekutin a aby bylo jenom na jednom místě právě v tom sáčku a ne po celém tom zavazadle a ta kontrola byla co nejrychlejší a nejpohodlnější. Když se teda budeme bavit o těch tekutinách, tak to neznamená pouze tekutiny jako nápoje nebo kosmetiku, ale patří sem i skupina aerosolů a gelů, což část cestujících neví. A jsou to například všechny kosmetické spreje, nebo to můžou být i různé potraviny, například džemy, medy a tak podobně. Já se přiznám, že mě občas překvapí letiště mimo Evropskou unii, konkrétně třeba letiště v Dubaji, kde vůbec právě nemají problém s tím, že člověk má sebou půl litru tekutiny, takže se to asi liší letiště od letiště. Nejsou to nějaké standardní mezinárodní pravidla, která by platila ve všech zemích? Mezinárodní pravidla platí v rámci Evropské unie, to máme sjednocené. Nicméně každé to letiště může mít jinou detekční techniku a některá ta detekční technika právě umožňuje přepravu i těch větších nádob a jejich kontrolu. Takže závisí to na letišti, nicméně ten rámec je v rámci té Evropské unie velmi, velmi podobný. V případě pacientů, konkrétně pacientů s hemofilií, se může stát, že mají sebou tekutiny, které jsou pro léčebné účely. Jakým způsobem se tohleto rozlišuje při bezpečnostní kontrole? Je třeba zapotřebí, aby měl takový člověk nějaké lékařské potvrzení nebo aby dokázal, že skutečně se jedná o tekutinu, kterou potřebuje sebou mít, třeba protože je to tekutý lék v objemu, který je vyšší než půl litru? Pokud se jedná o nějaké speciální požadavky na stravování ze zdravotních důvodů, nebo se jedná o přepravu léku nebo léčivých přípravků, tak v tomto případě existuje výjimka na omezení tekutin a tato výjimka nedefinuje přesné množství. To znamená, že může být ta nádoba větší než 100 ml, nebo těch nádob může být i několik. Takže problém to určitě není. Důležité je, aby ten cestující se na tu kontrolu připravil. To znamená, aby tyto tekutiny deklaroval. To znamená vyjmul z toho zavazadla a předložil k té detekční kontrole zvlášť. Samozřejmě pokud se bude jednat o nějaké větší množství tekutin nebo to budou právě ta speciální strava, tak je vhodné, aby to lékařské potvrzení měl. Nicméně nemusí se jednat o speciální potvrzení, postačí běžná lékařská zpráva. Takže v podstatě i když jsou třeba léky v chladovém režimu a přepravují se v nějaké speciální nádobě, stačí jít běžně jako kterýkoliv jiný cestující, pouze na to upozornit, vyčlenit ty léky a je to takto v pořádku. Není potřeba dělat nic dopředu. Přesně tak, u té kontroly je velmi důležitá komunikace, to znamená říct, mám takovéto potřeby, potřebuji to přepravit, je to tady v té chladící tašce, mám tady k tomu toto lékařské potvrzení, určitě to není problém a vždy se snažíme vyjít vstříc.
Samozřejmě hemofilici si aplikují léky injekčně, ať už do žíly nebo do podkoží, a víme, jak je to s ostrými předměty, jak je to v případě, když tedy cestuje pacient, který sebou musí mít léky, injekční stříkačky, jsou to ostré předměty, jak s tímto nakládat? U těch ostrých předmětů platí obecné pravidlo, že délka by neměla být větší než 6 cm. To platí i u těch jehel, takže pokud jsou do 6 cm, není to problém. Co se týče přepravy injekčních stříkaček, tak tam pouze upozorním samozřejmě na to, že se jedná o předmět, o který se může ten personál poranit, takže je důležité, aby byl bezpečně zabalen. Ale jinak platí ta pravidla, které jsem zmiňoval pro tu přepravu léků, je to stejný. A chtěl bych i upozornit na to, že na našem letišti máme k dispozici nádoby pro likvidaci infekčního odpadu. Jsou určeny pro všechny ostré předměty, zejména pro ty injekční stříkačky. Takže cestující zde může ty použité injekční stříkačky bezpečně zlikvidovat. Tyto nádoby jsou k dispozici jak na našem centrálním stanovišti bezpečnostní kontroly na terminálu 2, tak i na většině toalet v transitní zóně. Co když se stane, že pacient hemofilik má sebou ještě nějaká další zdravotnická zařízení? Teď mám na mysli třeba měřič krevního tlaku nebo glukometr. Zkrátka, je to elektronický přístroj, který v sobě má baterie, a vím, že i v případě baterií jste z hlediska bezpečnosti samozřejmě velmi obezřetní. Já si myslím, že každý rozumně smýšlející člověk chápe, proč ta přísná bezpečnostní opatření na letišti jsou, ale jakým způsobem postupovat, když potřebujeme sebou do zahraničí si vyvést nějaké takovéto zařízení? Je lepší ho mít v příručním zavazadle, nebo jsou nějaká zařízení, která by naopak měla být odbavena? Tam platí obecné pravidlo, pokud to zařízení obsahuje baterii, tak vždy přepravovat pouze v příručním zavazadle. To platí jak pro to zařízení, tak i pro ty náhradní baterie. Takže pokud je v něm baterie, určitě je příruční zavazadlo. Pokud by se jednalo o zařízení bez baterií, je tady samozřejmě možnost přepravy i v tom zavazadle odbaveném. Nicméně si dovolím upozornit na to, že řada leteckých společností má omezení pro přepravu cenných předmětů v odbavených zavazadlech, takže obecně lze spíše doporučit přepravu v tom příručním zavazadle. Předpokládejme, že člověk, který tedy prochází a může zvládnout průchod přes bezpečnostní kontrolu, takže jsme se těch základních důležitých věcí dotkli, ale může se stát, že samozřejmě s hemofilií je také spojena různá imobilita, hlavně starší hemofilici můžou mít postižené klouby, nemohou se tolik hýbat, používají berle, hole, cokoliv, mohou být na invalidním vozíčku. Obecně, jak takovýmto pacientům, kteří mají poruchy, hybnosti, může sloužit taková asistence na letištích? Protože myslím, že jsme každý zaznamenali, že i taková služba existuje, že někdy jsou pacienti dovezeni třeba přímo až ke gateu. Jak ta asistence obecně funguje? Jakým způsobem se dá v podstatě objednat? Pro koho je určena? Tato asistence je určena pro všechny cestující se speciálními potřebami, ať už je to nějaké zdravotní znevýhodnění nebo postižení, nebo jsou to cestující se sníženou schopností pohybu a orientace. Samozřejmě je lepší si tu asistenci předem objednat, aby o tom to letiště i ta letecká společnost věděla a poskytla tu asistenci jak na tom letišti odletu, tak na tom letišti příletu nebo v případě přestupu i na tomto letišti. Ta asistence je poskytována zdarma, nejedná se o placenou službu, takže ji můžou využít všichni, kteří ji potřebují. Jakým způsobem může člověk o takovou asistenci požádat? Nejlepší je, pokud cestující o asistenci požádá už v průběhu rezervace letenky a specifikuje letecké společnosti, o jaké zdravotní znevýhodnění nebo postižení se jedná. A tato služba je nabízena zdarma, je nabízena jak na tom odletovém letišti, tak na tom letišti příletu, případně i v průběhu přestupu. Když takový pacient, který potřebuje asistenci, dorazí na odbavovací přepážku, předpokládám, že tam se asi zmíní o tom, že má objednanou asistenci, nebo v kterém okamžiku vlastně ta asistence začíná na letišti?
Záleží na požadavkách toho cestujícího, může to být tak, jak říkáte, právě na té přepážce odbavení, kde informuje pracovníky o tom, že tuto asistenci má objednanou, nebo může požádat o asistenci na informačních přepážkách letiště, případně až u toho nástupu v tom odletovém gateu, ale samozřejmě musí o tom informovat předem. Dále jsou po celém letišti takzvaná kontaktní místa, kde je vlastně uvedeno telefonní číslo a číslo toho stanoviště. Cestující se ohlásí, že čeká na tomto stanovišti, že by tu asistenci potřeboval a vyčká na příchod asistenta. Kolik lidí tak zhruba na letišti funguje, že mohou pomoci? Jinými slovy, kolik lidí má na starosti takovou službu, tak aby byly pokryty všechny potřeby cestujících? Máme na to speciální oddělení, jsou to desítky lidí se speciálním školením právě pro manipulaci a pro odbavení těchto cestujících. A právě proto říkám, že je lepší si tu službu objednat předem, protože pokud budeme o tom vědět, tak samozřejmě můžeme i personálně posílit tady tu službu a ten cestující nebude muset tak dlouho čekat. Pokud by se rozhodl až na tom letišti nebo by na to zapomněl, tak samozřejmě jsme schopni tu službu poskytnout. Nicméně ta čekací lhůta bude o něco delší. Ale ten servis vlastně letiště Praha začíná ještě před branami samotného letiště na parkovišti, protože já vím, že i vy máte takový speciální program pro držitele průkazek ZTP/P. Co pro takové občany cestující máte připravené? Přesně tak. Pro držitele těchto průkazů poskytujeme parkování zdarma. To parkování nabízíme v parkovacím domě PC Comfort. Cestující dorazí do tohoto parkovacího domu, rezervace není nutná, veme si parkovací lístek a až při svém odjezdu kontaktuje naše pracovníky na přepážce v přízemí parkovacího domu, je to přepážka Aeroparking, zde se prokáže daným průkazem a bude mu umožněn výjezd z parkovacího domu zdarma. Tuto službu může využít dvakrát v průběhu 24 hodin. Já si myslím, že to jsou vynikající služby, které lidé, kteří to opravdu potřebují, tak uvítají. Kdybychom se teď vrátili, řekněme, na takovou obecnou úroveň, která platí nejenom pro lidi, kteří mají nějaký handicap, nejenom pro lidi s hemofilií, ale řekněme pro nás všechny ostatní, kteří cestujeme letadlem a procházíme bezpečnostní kontrolou, protože samozřejmě, když je člověk připravený a dodržuje už předem všechna pravidla, nezdržuje ostatní, pro pracovníky té bezpečnostní kontroly je to potom také příjemnější. Kdybyste měl udělat takové stručné doporučení pro všechny, kteří se chystají cestovat letadlem, jak by měli postupovat, případně vypíchnout něco, co moc lidí neví a co by si měli uvědomit? Určitě rád. Je důležité se na tu bezpečnostní kontrolu připravit již doma, když balím to svoje zavazadlo, rozmyslet si, co může a co nemůže do toho příručního zavazadla. A je důležité u toho zavazadla myslet i na to, že když dorazím na tu bezpečnostní kontrolu, budu muset například něco vyjmout, typicky ty tekutiny nebo ty léky, případně nějakou větší elektroniku, takže je vhodné si to balit na nějaké místo, kde to můžu jednoduše vyjmout. No a potom je důležité myslet na baterie, které jsme už zmiňovali, nebo na elektroniku celkově, aby byla v tom příručním zavazadle. Toto řešíme velmi často, že cestující balí například powerbanky nebo elektronické cigarety do odbavených zavazadel a my potom musíme to zavazadlo vyvážet zpátky na tu bezpečnostní kontrolu a ten cestující musí dorazit k té kontrole, aby mohla být vyjmuta ta baterie z toho zavazadla. Což může samozřejmě způsobit zpoždění, nebo to může dokonce způsobit i to, že to zavazadlo nebo ten cestující ten odlet nestihne. Takže to balení toho zavazadla je skutečně velmi důležité. I to seznámit se s těmi pravidly, protože cestující často nevědí, že se může jednat o zakázaný předmět. Tyto informace máme velmi podrobně popsané na webových stránkách letiště, takže se každý cestující může předem o nich informovat. Když člověk dodrží všechna pravidla, zabalí své odbavené zavazadlo správně, hrozí tam nějaké riziko, že skutečně bude třeba náhodně ten kufr zkontrolován, i přesto, že je uzamčen a třeba ten zámek není takový ten, který se dá běžně otevřít, ale dojde potom k poničení toho zámku, případně v jakých případech, nebo jak častá taková pravděpodobnost je? U těch odbavených zavazadel může dojít i ke kontrole bez přítomnosti cestujícího.
Nicméně děje se to jenom v případech, kdy je tam nějaké důvodné podezření, že se tam nachází nějaký zakázaný předmět. Nicméně nejsme oprávněni z toho zavazadla nic vyjmout. Takže to znamená, že my skutečně jenom provedeme tu kontrolu, podíváme se, co v tom zavazadle je a opět to zavazadlo uzavřeme. Pokud by došlo k poškození toho zavazadla, tak samozřejmě tuto škodu budeme kompenzovat. I proto doporučuji, aby cestující využívali spíše zámky, které lze otevřít, které jsou právě určeny pro pracovníky bezpečnostních kontrol, nebo případně to zavazadlo obalit pouze ve fólii nebo nezamykat. Celá řada velmi důležitých a praktických informací zazněla v dnešním díle cyklu Tohle můžeš, aneb jak hacknout hemofilii. Mým dnešním hostem byl Lukáš Pulpán, specialista bezpečnostní kontroly z letiště Praha. Děkuji, že jste si udělal čas a že jste přišel. Děkuji za pozvání.